V loňském roce bylo ve Vyškovské nemocnici otevřeno nové pracoviště magnetické rezonance. V tomto roce došlo na výstavbu centra přirozených porodů a rekonstrukci oddělení šesti nedělí. 3, 2, 1, můžete. Tak my jsme velmi rádi, že Jihomoravský kraj zainvestoval opět do Vyškovské nemocnice. Po již zmiňované magnetické rezonanci zde máme centrum přirozeného porodu a já jsem za to velmi rád, že se tato věc podařila. Velké poděkování samozřejmě nejen zřizovateli Jihomoravskému kraji, ale také panu primáři, který tohle vydupal za ta dlouhá léta. A já si myslím, že centrum přirozeného porodu je vítané a dobré hlavně v tom, aby právě ty maminky, které chtějí rodit přirozeně, tak aby to, se o to nepokoušeli doma a neriskovali, protože i zde se dá porodit přirozenou cestou a v případě, že se stane něco závažnějšího, tak zde je lékařská péče k dispozici a tím se eliminuje spoustu rizika. Za to jsem velmi rád. Je to v krátké době další velice významná investiční akce ukončená. Samozřejmě si o to slibujeme příliv dalších rodiček, no a zvýšení prestiže nemocnice. Ve Vyškovské porodnici probíhá dlouhodobě více než 1000 porodů ročně a stala se vyhledávanou pro páry preferující přirozený průběh porodu. Stávající prostory byly k zajištění takového množství porodů již nedostatečné, proto se Jihomoravský kraj rozhodl pro modernizaci. Bylo to hodně složité, tady musím vyzvihnout roli pana primáře Aima, který samozřejmě přesvědčil mě, spolu jsme přesvědčili pana hejtmana a vedení Jihomoravské kraje, které uznalo, že tato investice opravdu má smysl, takže na to uvolnili finance. A druhou stranu musím říct, že ty finance z počátku ze studií vypadaly na nějakých něco přes 10-15 milionů korun, nakonec se to vyšplhalo daleko víc, ale myslím si, že tady nebyla ani koruna na zmar a opravdu to prostředí tomu odpovídá. Rozšíření místa pro porodní část vzniklo po přestěhování gynekologických ambulancí do nových prostor. Modernizace a změn se dočkalo také oddělení šesti nedělí. Každý lůžkový pokoj získal vlastní sociální zázemí. Na místě původního společného sociálního zázemí vznikly dva nové pokoje. I část pro novorozence má navržené nové dispoziční řešení. V současné chvíli dobíhá ještě třetí fáze rekonstrukce poslední části gynekologicko-porodnického oddělení. Vše by mělo být hotové do konce října. Ve Vyškově by rádi pokračovali v rekonstrukci či nové výstavbě ve svém areálu i v následujících letech. Tak určitě, 100%, pokud budu mluvit jako starosta, ne jako radní Jihomoravského kraje, protože tam musíte vážit na misce vah, kolik finančních prostředků samozřejmě máme, tak co by starosta, budu velmi rád, když se v těchto investicích bude pokračovat. Máme zde dlouho zanedbanou část, kde leží naši staří lidé, bývalá LDNK, tomu říkáme, a tam budu moc rád, kdyby se finanční prostředky našly, abychom mohli opravit tuto část nemocnice. Maminky, které chtějí porodit přirozenou cestou, už nyní mohou využít ve Vyškovské nemocnici nových moderních prostor. To, zda se i další projekty podaří realizovat, ukáže až čas. Honza Sadílek, televize Spolu, Vyškov.